Jak chceš chápat změny stavu vědomí, když si je nikdy nezažil? Jak chceš pomáhat někomu ze závislosti, když nevíš, co je závislost? To jsou některé z otázek, které zvedá nový seriál České televize Addict. Patřící do osvětové kampaně. Zkratky za ní stojí i policie České republiky a Česká asociace pojišťoven. Jde skutečně o promyšlenou drogovou osvětu nebo o uměleckou nadsázku sklouzávající k frašce a bizáru? Adiktolog Aleš Kuda přijal pozvání do DVTV. Dobrý den. Dobrý den. Máš drogy? Která jsme si dali drogy? LSD, který trvá. Kreativita. MDMA, permanentní láska. Je to jako superpower. Co je na tom seriálu špatně? Na seriálu jako takovém, nebo takhle. To, co se mně nelíbí, nebo s čím nesl, v mám výhrady, je vlastně ten, ta součást toho, že jste začala, že to je vlastně osvětová kampaň. Mm. a. Preventivní kampaň a ten seriál je komunikován jako, ne, jako jedna ze zásadních součástí té preventivní kampaně. A v tu chvíli samozřejmě se na to dívám jako adiktolog, a v tu chvíli si myslím, že ten seriál vlastně je špatný, protože, a já se to i jako takhle se, jsem se k tomu vyjadřoval, myslím si, že jde opravdu, si, byť jsou to zkratky, tak myslím si, že právě ty drogy, že, že využívá zkratky, ale takové ty devadesátkové zkratky v tom uh, zastrašování, v tom odstrašování ty závislosti. A, a, a myslím si, že to, pro mě to já, já Každý den o tom přemýšlím, o té době, co nějak se, se, se jako s tím setká. Byl jsem vlastně z, jako osloven, abych se k tomu vyjádřil, tak jsem se na ten seriál podíval a já opravdu pořád nemůžu přijít na to, jaký byl smysl. Ale podotýkám. Já se na ten seriál, nebo moje... Výhrady vůči hmm. tomu seriálu jsou jako součásti toho té celkové Ty Výhrady kapání. nejdou zatím, jako jestli někdo odvedl dobře filmařské řemeslo. Přesně tak. Přesně tak. Pokud bych se díval na seriál, tak je to líbí nelíbí, a k tomu já nemám potřebu se vyjadřovat. Jasně rozumím. Ta moje otázka do značné míry vycházela z toho, že vy jste 13. ledna publikoval na Facebooku ten status, který teď uvidíme. Tam jste říkal to, co jste opakoval. teď, byl jsem osloven, jaký mám názor na ten seriál. Vydržel jsem tři díly pak ještě kousek posledního. Dobře, to může být asi jako osobní preference. A píšete, ne, žádné devadesátky už nechci. Pokud se na toto dílo podívám jako na součást kampaně, tak ho vnímám jako trapný remake devadesátkové ostrašující prevence. To bych potřeboval vysvětlit. Jak se jako adiktolog, pracující v roce teď už 24, jako dívá na prevenci z 90. let? A... Letos v říjnu to bude 30 let, co jsem nastoupil do, do kontaktního centra sana, občanského združení Sananym, takže vlastně 30 let jsem v oboru. A v roce 94 jsem se vlastně seznamoval s tou, jako vlastně student psychologie, bez jakékoliv zkušenosti jsem se, zobra, jsem se seznamoval s tou scénou, začínal jsem opravdu s uživateli drog. Ale tím, že vlastně v těch 90. letech byl velký boom, přece se ty drogy objevovaly, a byl hlad po těch službách, tak my jsme velmi rychle se dostávali k různým službám. Takže nejenom, že jsem pracoval v kontaktní centru, byl jsme oslovení o prevenci. A, a, velmi rychle se vlastně, jsem se dostával k různým kampaním nebo různým vlastně uh -huh. metodickým materiálům. A, v těch 90. letech opravdu byl velký jako střed vlastně takový ty, ty, represe, která se vlastně dívala na ty, nebo ty represivní pohled a teda se dívala na to, že jediná ta, ten strach, to vlastně vzít si drogu znamená zemřít, to je ta cesta, kterou máme jít. A od té doby, ale vlastně těch 30 let a my tady máme propracovaný systém primární prevence, my máme prostě evidence base, prostě preventivní přístupy. A jestli víme jednu věc, tak to je to, že tento způsob odstrašování a zastrašování vlastně vůbec nefunguje. To znamená, z vašeho pohledu ten seriál jako součást nějaké kampaně preventivní, tak působí jako odstrašující, nebo pokus o odstrašující kampaň z 90. let, která říkala jako, pokud to zkusíš, zemřeš. Přesně tak, já ho jinak nemůžu vnímat. Prostě ve chvíli, kdy aktéři si mimochodem hrajou výborně, jenom podle mě mají špatný scénář, ale ve chvíli kdy si vezmou tu drogu, okamžitě začnete z nosu. Jsou tam, opravdu jako paradoxně, ten je, to má ukazovat, že drogy jsou zkratky, Hmm. Řešení situací. A já myslím, že ty zkratky jsou právě pra, jako v tomu ukazování té závislosti vlastně, protože to není tak, že si vezmete drogu, zaexperimentujete s drogou a stanete se závislí. Já si myslím, že jakýkoliv mladý člověk, který ví a mladý, který ví o drogách a ví, ví o nich víc než rodiče, tak když se dívá na tento film a bude se na ně opravdu dívat z, po, z pohledu ne, ne seriálu, ale z pohledu opravdu obsahu toho preventivního, jak se to musí smát. Protože prostě o těch drogách ví, že to tak jako není, jak to ten seriál ukazuje. To, co ten seriál ukazuje, viděl jsem a četl jsem jako mnoho, mnoho vysvětlení, jako čím by ten seriál mohl být. A jedno z nich je, že to je jako Česko má konečně svůj train spotting. Jako, že to je tak přestřelená záležitost, že má šanci se stát kultovní. Uh... A to no, se ale bavíme vlastně potom o filmovému dílu. Ano, ano, a to já si nemyslím, že jsem, že, jsem kompetentní. Jo, v tuto, Jasně. jako takhle se podívat, tam opravdu já to mám na úrovni líbí, nelíbí. A, a, a pokud mi jako přestřelit, dokonce jsou jako hezké v diskuzích, hezké to, že jako se vlastně autorům podařilo vytrolit ty organizace, které se zatím, který se zatím jako že? Nebo který se zatím, který to platí a který to podpořili, svůj váhu mimochodem policie České republiky. Ale e, Opravdu jako, nehodnotím to dílo. Nehodnotím dílo, prostě jako, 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 hodnotím to jako součást Rozumím. a nějaké poselství. To poselství by mě zajímalo. E, jako, co ten seriál z vašeho na, jako podle vašeho názoru tedy přináší za poselství? <laughs> <laughs> Víte, věta vadí věci. E, já dělám 30 let uh, v závislostech. Uh, prošel jsem si, pracoval jsem s různými lid, lidmi v různých sociálních skupin. Pracoval jsem s lidmi z ulice, pr pracuji třeba s lidmi z VIP, pracuji s lidmi bohatými, ale ten seriál je protnaty třeba slovem smažka. Uh -huh. Pro mě je to neakceptovatelné. Pro protože mě prostě se nepoužívá, nebo protože je urážlivé? Je urážlivé. Já uh -huh. prostě. Uh, přece nemůžu mluvit o klientech jako o smažkách. Já přece a je v tom, já jsem vyskoškolský učitel, já učím, já jsem od začátku na, na u studia aryktologie. Ano, můžeme se bavit o tom, že to je nacázka. Jo, ale prostě já si myslím, že studenti rektologie prochází poměrně náročným studiem. Není to nic jednoduchého, studuje se to na první lékařské fakultě. A není to prostě partička neurotických, uh, neurotických jako lidí, který vlastně nevějí, vlastně, když přijdou na školu, tak nevidí vůbec nic o drogách. Jsou to úplně, jo. A, uh, to znamená, pardon, že vám vlastně jako tahle část kritiky uh, jde Možná z toho úhlu, že v tom seriálu jsou sami adiktologové znázorňování jako. Ne, ne, adiktologové, ale i ty uživatelé. Jako... I ty uživatelé, vlastně ten seriál mluví o tom, nebo ta kampaně mluví o tom, že jim jde o destygma, destigmatizaci. Teď je to stigmatizační. Teď mluví o smaškách, když tam, teď oni mají hodinu střelby. Teď oni, oni se vlastně učej, nebo aspoň tak to je, a samozřejmě to není dokument o studiu, o studiu adiktologie, já to vím, ale jako to téma, jako ten pohled vlastně je velmi stigmatizující. Ty klienti se připravují na, na, nebo ty klienti, pardon, ty studenti se připravují, že jejich klienti jsou opravdu jako nějaká galerka mm -hmm. a oni musí být velký ranaři, aby tam přežili. Ty to takhle prostě není. Takže jako podle mě je to, ten seriál je velmi stigmatizující Uh, uh, feťáky vlastně, který tam nazývají lidé uživatelé drog, feťá, my si o feťáci berou jako opravdu jako kriminální živly, což prostě není pravda. A myslím si, že to je to téma, který nám na tom vadí. Jo? Mě, mě, nebo mě vadí. Vlastně ta stigma, ty, stigmatizující pohled na uživatele drog, nebo na lidi experimentující s drogami. A možná tam i svým způsobem trošku o té ale uh, Chápu, že to je umělecký díl.